Ano, kdybych vydal sám sebe i k upálení, ale lásku bych neměl, nic mi to neprospěje. Láska je trpělivá. Láska je laskavá. Nezávidí. Láska se nevychloubá a není domýšlivá. Láska nejedná nečestně. Nehledá svůj prospěch. Nedá se vydráždit. Nepočítá křivdy. Láska nemá radost ze špatnosti, ale vždycky se raduje z pravdy. Ať se děje cokoliv, láska vydrží, láska věří, láska má naději, láska vytrvá, láska nikdy nezanikne. A pro naše uzrávání, bez něhož by tu naše existence neměla valný smysl. Já vás samozřejmě dnes nechci vystrašit, ale zároveň nejsem ani přítelem medových řečí. Jak je všechno sladké a krásné. Ano, bývá to krásné, když se na tom uporně pracuje, když se člověk poctivě snaží.